jmenuje se Honza Fíbel a teď si vlastně probereme ty z vás, kteří začínají jako realitní makléři. Já když to vezmu ze své praxe, z toho, když jsem začínal já před 16 lety, tak jsem šel do vlastně branže realit s velkou vidinou toho, že mě to lákalo, mě to bavilo, chtěl jsem to umobilovat. Tak jsem se přihlásil na kurz obchodníka s realitami, což byl největší kurz na trhu, co se nabízel. Po absolvování kurzu jsem trošku znejistil, protože jsem se dozvěděl hodně teoretických znalostí, ale nevěděl jsem pořádně, jak tu práci vykonávat. My jsme pro vás připravili v tomto vlastně modulu začínajícího realitního makléře nějaké základní kameny, abychom vás vedli. Připravili jsme pro vás vůbec první kurz, vlastně o čem práce realitního makléře je. Spoustu lidí, co jsme tady měli na kurzech, si třeba díky našemu kurzu paradoxně uvědomilo, že to třeba není práce pro ně. Já to říkám schválně, protože to jsou potom ty lidi, kteří mají největší problémy a dostanou se do finanční tísně. Takže připravili jsme pro vás na 3 hodinky kurz, kde vlastně si řekneme, co obnáší práce realitního makléře versus co se očekává od vás. A nastavíme si časový harmonogram, a aby vás to vedlo tam, kam vlastně má. Jenom tady řeknu minimum toho, co by realitní makléř měl vědět. Realitní makléř by měl perfektně znát, aby profesionál v těch oblastech. Obchodní dovednosti, právní minimum, finanční minimum, stavební minimum. Měl by znát etický kodex. Etický kodex je v České republice zatím, bohužel, není ten etický kodex tolik prosazován jako v západním světě. Je to veliká škoda. Naši makléři, a děláme to na našich kurzech, je to jedno z hlavních témat, etický kodex. Opravdu, pokud se řídíte etickým kodexem, máte potřebné znalosti, tak v té branži uspějete. Pokud ne, tak uspějete krátkodobě, ale dlouhodobě ne. Další oblastí je i práce na vlastně s počítačem. Zase na našich kurzech zjišťujeme, že spoustu realitních makléřů jim chybí základní vzdělání nebo základní vlastně práce s počítačem. Telefonování, alfa omega realitních makléřů. Opět učíme to tady. Takže já doporučuji vám všem, kteří s tou prací vůbec přemýšlíte o této práci, pojďte si poslechnout, o čem ta práce je. Pokud už realitní makléře jste vašli dělat a nemáte dostatečné informace, nevíte, jak bloudíte tím bludištěm, doporučuji vám, pojďte na maturitu, já tomu říkám maturitu v realitách, na obchodníka s realitami, na akreditovaný kurz, který je akreditovaný ministerstvem pro vlastně školství, a je to maturita v realitách. Je tam pelmel vlastně ze všech těch oblastí, co jsem tady zmínil, a je to zakončeno zkouškou odborné způsobilosti, která vlastně bude do budoucna potřebná, nebo je teď momentálně v návrhu nového zákona, ale můj názor je, že to bude standard. Standardem v tom smyslu, že pokud já chci dělat práci realitního makléře, tak bych měl mít v úvozovkách tuto maturitu. To je alfa omega tohoto všeho a pokud ten kurz absolvujete, můžete se potom prokázat jak znalostmi, tak vlastně certifikátem odborné způsobilosti tuto činnost vykonávat. Jak jsem říkal v úvodním videu, je tady přes 90% už úmrtnost realitních makléřů do 6 měsíců.
Dostanete se díky tomuto kurzu do fáze vím, co vím, ale je potřeba teďko, aby vás někdo vedl. Připravujeme speciální systém vlastně coachingu pro realitní makléře. Minimálně 30 až 90 až po dobu 6 měsíců vedení toho realitního makléře, protože to je ta doba, kterou potřebuje vést. Pokud to vás to neuděláte, tak má to trvat o hodně, ale o hodně díl, než se prosadíte v tomto oboru. Pořád ještě zopakuju jednu zásadní věc, že jsme jeden z nejvíc vlastně realitních makléřů na počet obyvatel na světě. Je tady obrovská konkurence ve velkých městech, v okresních městech. V dnešní době je online světa. De facto makléř může dělat celou republiku. Takže doporučuji tohle to dělat. A s tím, že vás budeme snažit naučit, bych to přirovnal, jako když je tenis, tak pokud já budu hrát pořádně ten tenis od začátku s trenérem, tak nebudu mít zlozvyky. Pokud začnu ten tenis hrát sám od sebe, tak ten backhand a ten forehand nedám pořádně. A je to o tom, že pokud realitní makléř bude správně mít správné informace, bude dobře vedený, tak v té konkurenci velice rychle uspěje. Znám to ze své zkušenosti a vlastně s týmem, co jsme vychovali lidí, tak opravdu takhle funguje. Máme tam další přípravné kurzy, minikurzy, rozdělené na stavební minimum, právní minimum. Dneska vím, že je problém časový se někam dostavit, takže vlastně připravujeme a máme vlastně v nabídce webináře, takže se můžete přihlásit v klidu z práce nebo z domova na ten webinář online. Natáčíme videokurzy, takže vám budeme nabízet videokurzy, které si v klidu z domova nebo odpoledne, večer, kdykoliv si pustíte sami. Opakování matka moudrosti a vzdělávání je alfa omega úspěchu. Pokud nebudete se v tom oboru vzdělávat, neuspějete. To vám garantuju. Uspějete, ale za dlouhou dobu budete mít ty zlozvyky toho, jak v tom tenisu. A ty lidi dneska je doba, že chtějí profesionalitu. Chtějí profesionalitu a vzdělanost. Pokud potom, když budete profesionální, budete vzdělaný v tomto oboru, budete důvěryhodný. A proč 10 až 15% realitních makléřů mají tyto úspěchy v tomto oboru? Podepisují exkluzivní smlouvy, mají reference, prodávají neustále nemovitosti. Toto je celý systém, který vám můžeme ukázat. Ale je potřeba opravdu to pro to udělat. Jinak neuspějete. Nebo uspějete později, ale ne tak, abyste si představovali. Kontaktujte nás. Rádi s vámi probereme vaše možnosti, jak časové, tak finanční, abychom nastavili společně ten systém toho vedení vás, abyste opravdu byli úspěšní realitní makléři. Naše krédo je to, že chceme vychovat profesionální realitní makléře a tento realitní trh, který je strašně pochroumaný všemi těmito lidmi, co tu profesionalitu nemají, tak bude naší ctí, že budeme u toho a při tom, že ten realitní trh se zvedne o x levelů vejš a těším se na to a jsem rád, že jsme toho součástí. Děkuji.